Konec prázdnin v Kružperku proběhne ve znamení dnů města, které nabízejí zajímavý program na páteční odpoledne a celou sobotu. Pro ty, kdo se nedostali v červnu na zábavný pořad Sandry Pogodové, jsme připravili krátký sestřih doplněný rozhovorem. A vězte, že známá herečka to rozjela hned od první chvíle svého vystoupení, takže si diváci utírali slzy z očí. Vážené dámy, vážení pánové, a vás tu teda je. Ježíš, já už jsem na hlas, pardon. Jsem ráda, že se naše dnešní... že náš dnešní host se už tady uvedl sám. Takže já tady vítám Sandru Pogodovou a věřím, že si to dneska všichni užijeme a v pogodě odkráčíme potom domů. To ještě dám takové, jak mám tady obsedu, já to mám takhle nejradši. Já ten vejde takhle pošel tu trošku. No, no, jenom to všechno bez vatku. Jo! Takže na úvod ekvilibristické humorné číslo. Jo, no, já bych to chtěla dozadu totiž, jo. To by bylo možná lepší, tak. Tak. Jo, tady to jezdí, to je nějaký plastový plus, ne? Tady jeden, jo, dobře. Takže prosím vás, vidíte, že každá ta show je trošku jiná, jo? Hlavně, jestli nemáme politou nevednu, ne, to už by jí skřilo. Dobrý, tak jo. Tak. Takže dobrý den. A takhle vznikají ty povídky do těch knížek. Jo? Vždycky se něco stane, my to státu zaznamenáme a lidi nám říkají, to se opravdu stalo, paní Pogodová, říkám, jo, to se opravdu stalo. Tak ještě chcou to vyhrát. Rozumím, no tak tady s kursem. Tak. Tak. Já toto dám, aby to mělo nějakou štávní kulturu, rozumím. To byl ten zbytek z té skaličky. Původně jste přišli na talk show o knížkách, ale změnilo se nám to v pygmy klaunský výstup. Tak, přesně. Tak, děkuju vás, děkuju. Tak, dobrý, ne, já naopak si myslím, že mohli bychom ještě udělat nějakou jako show. Tak, tak, knížky nám tady, já mám po ruce. Tady mám takzvaně hujera, jo, že já hodinky nenosím, tak já budu koukat na hujera. Dáme si, přátelé, hodinku a půl zábavičku. A tato show se jmenuje Chod se do pohody a je to ke knížkám, které jsme vydali s mým tatínkem. Já vám řeknu takhle, u nás v rodině platí to, že my říkáme, že smích život prodlužuje a léčí, takže my jsme rodina, která se ráda směje a ráda si dělá vtípky a ráda se dobře baví a myslím si, že humor je takový jako opravdu velmi důležitý koření života, je to jeden z nejlepších dárků, myslím, od Pána Boha, co jsme dostali, smysl pro humor. Vůbec, ale jako Češi jsou tím vyhlášený, že jo, my jsme jeden z nejvtipnějších národů, se říká vůbec na světě. Tatínkovi je 78, teď mu bude 79 a už je prostě starší ročník, takže ho trošku šetřím, takže někdy se mnou tatínek jede, když je v dobré kondici a někdy ho nechávám doma, ať si odpočine. Tak jsem vylezl z toho bazénu a v té rychlosti jsem vyběhl, jenomže tam okolo toho bazénu, co jsem běžel, bos, tam byl takový ten kačírek, ale ten ostrý, ty kamíky, ty já ti začal žvát, a to jak jsem žval, tak to bohužel přilákal sousedy, který tam v činžovním domě, který má tři patra, jo. Teď já jsem žval, letící šaktěviče viděl, že tam už tam ona valí, tak jsem chtěl tu vodu vypnout, že ty šachty se nedalo chytit, jenomže teďka mě došlo, že vyplývač hlavní na vodu máme v baráku, který tu musíš půlku zahrady přeběhnout. Teď a ty sousedi pak popisovali, říkali, to bylo geniální. My jsme slyšeli nějaký řev, tak člověk vykoukne z okna. Jsme vykoukli z okna a teď jsme viděli, promiňte paní Pogodová, ale vašeho tatínka, 75 let, jak nahej, valí po ty zvuky, valí
teď buší na dveře od toho paráku, no tak nás nenapadlo nic jiného, než samozřejmě volal hip, hip, hurá, hip. A to když tam třeba je v těch knížce, když říká, to není možný, to se nemohlo stát, to říkám, stalo, akorát naštěstí toho nikdo nevypojí to, co... Sandra Pogodová, jak zajisté všichni víme, je česká herečka a autorka dvou knižních bestsellerů. Celý život ovšem nežila v České republice. Vrátila jsem se z Ameriky a protože jsem vlastně, protože kamarádka Renata Husserová v té době dělala ředitelku v Aréně, no a já jsem více jak rok vlastně nehrála, no tak jsme se domluvili, že tam budu hostovat, takže jsem tam hostovala v divadle. Ano, v divadle Arena, ve staré Aréně, ano. Ostrava je skvělá, já jsem tam jako byla strašně ráda. Ostrava je bezvadný město, fakt. Protože v Ostravě jsou lidi na rovinu. Tam, když si o vás někdo něco myslí, tak vám to na rovinu řekne, v Praze ne. No, víte, já, můj záměr, když mě napadlo napsat tu knihu, tu první, tak byl, my jsme se prostě sešli celá rodina, tak se občas sejdeme a teď jsme si vyprávěli, co zas kde, kdo vyvňoukl vys, jo, takovýhle, to se nám děje v rodině furt, různé karamboly, omily, trapasy. A vždycky se sejdeme a teď si to začneme vyprávět a válíme se smích, jak zas nějaký nebohý člen rodiny někde něco způsobil, že cizí štěstí vždy potěší, že? A teď se mu celá rodina smějeme a já jsem takhle při nějaké právě zkusce rodinné, jsem měla táta vyprávěl zase nějakou historku, já jsem se valela smíchy a hlavou mi prošla věta, pane bože, to by byla tak vtipná knížka jenom z těchto povídek, když to je škoda, že se na tom směje jenom naše rodina. Kdo se chce dozvědět o našich vztazích, co máme s rodinou, tak ať koukne do těch knížek, tam je to úplně všechno popsané. Víte, to by byla odpověď na půl hodiny, začít mluvit teďka o vztazích rodinných a to by bylo opravdu dlouhý. Zajímal nás její krásný vztah, zejména s otcem, a kromě humoru, který je jim v rodině tedy vlastní, se také Sandra umí zjevit na správném místě a jak na sebe prozrazuje spousta věcí, tak přichází sama. A teď oni to odvysílali pro všechno party a mi začaly chodit ty SMSky od kolegů, jo? A tam třeba bylo. Ty vole, to bylo poprvé, co jsem viděl, že Karol nestihl říct nic. A říkám, tak, sedlo to, dobrý to bylo, sestříhali to správně, všechno v pohodě. A asi 3 dny po odvysílání mi přišel e-mail. Představte si, v tom e-mailu bylo. Dobrý den, paní Pogodová, viděli jsme vás ve všechno party, myslíme si, že umíte vyprávět příběhy, cítíte, kdy má přijít poenta. My jsme nakladatelství Grada, abyste věděla, že nejsme jen tak někdo, tak jsme 30 let na trhu, a vydáváme knihy třeba panu Zdeňku Svěrákovi. Nechcete napsat Sandro knihu o čemkoliv, my vám ji vydáme? A já, ty seš. Před pár měsíci jsem říkala, nestal nakladatele, zaříď to. A jo, to tak už funguje ty věci. A pár měsíců na to mě přijde e-mail, že teda můžu napsat knihu o čemkoliv, že mi to vydají. A jak já ty znamení vždycky potřebuju jako silný, tak já jsem jim napsala, že skvělý a oni, že teda dáme zkusku. A kde bydlím v Praze, abych to neměla daleko? Tak jsem napsala, že v Holešovicích a oni, aha, kde v Holešovicích? Tak jsem napsala, že to u průhonu a oni, a jaký číslo popisný? A říkám, to už jste trošku drzí, ne? To nakladatelství je u mě v ulici, 300 metrů od mýho baráku a 22 je navíc moje šťastné číslo, protože já jsem se narodila na Vídeňské 22 v Olomouci. Takže já mám 22, říkám, tak pane bože, větší znamení, že to je ono, už mi nemohl dát. Letošní dny města mají krásný termín mezi přechodem prázdnin ve školní rok a v tomto duchu se také bude odvíjet jejich zahájení. Zeptali jsme se Radky Baračka i na nápad, se kterým nedávno přišla na informační centrum. Je to první ročník toho, jako nápad to přišlo letos, anebo už něco takového probíhalo? Nápad je to první, protože jsem si říkala, že je spousta aktivit u nás, spousta rodičů s dětma, kteří by rádi někam zapsali své děti nebo nakombinovali kroužky. A nejen pro děti, ale i pro sami sebe, pro dospělé. Takže jsem si říkala, že by to bylo fajn mít na jednom místě, na náměstí se sejít a propojit to s začátkem. Když by někdo ze spolku o tom zatím nevěděl, může se stát, že se to nedozvěděl, jo? Mm-hmm.
Může se potom připojit a vplout do tohoto kroužku braní a přijít se svou nabídkou? Určitě, určitě. Jako Katka to rozesílala organizacím, které zná, nebo na které má kontakt. Mm-hmm. Já jsem to tež rozeslala svým známým a takhle, takže myslím si, že se o tom dozvědí a ve zpravodaji to vlastně vyjde nějakého 29. Jo. Takže by to mohli lidi, jakoby, i ti, co nesledují stránky, že, na Facebooku, nebo na jako město Brušperk, nebo webovky, takže i takhle přes ten zpravodaj by se to mohli dovědět. Mm-hmm. Tam bude vlastně plakát, si myslím, že přes celou stránku, možná na zadní nebo někde. Tak i pro ty, co se to dozví na poslední chvíli, můžou přijít a můžou prezentovat své kroužky. Určitě, buď dát letáček, nebo tam budou stoly pro ně připravené na podloubí, takže si tam můžou i stoupnout, bavit se s lidma, nebo takhle prezentovat i osobně, i letáčkem, případně i do mikrofonu jsem říkala, že by mohli, když se bude třeba chystat scéna, nebo zrovna se bude něco zvučit, nebo uvidíme, no, takže by mohli mít i mikrofon a říct to na celé náměstí, že, čím se zabývají a pro jaké děti je to určeno a v které dny trénujou, nebo takhle. Takže teď se mi to vysvětluje, na tom plakátě je pro děti dospělé a to znamená, že vy děláte třeba určitě i nábor pro vaše divadlo a takové věci, chápu to dobře? Taky, budou tam informace o tom, kdy začínají schůzky divadla nebo kdy se schází dospěláci na různé taneční nebo skákací na trampolínkách Uniky nebo na Joze v Eldenu. Nebo různé kruháče máme, spousta lidí dělá úžasné věci v Brušperku a je fajn, když se o tom místní komunita dozví a najde si nějaký čas pro sebe a pro své nějaké ozdravení těla a duše. Takže je to ještě širší. Není to, že by to byly jenom věci, které organizuješ ty, ale přizvala si i ostatní spolky k tomu. Ano, ano. Aha. V pátek odpoledne se můžou lidi těšit na kroužkobraní. Ano, kroužkobraní od 16.30 na náměstí a v 17.30 zahájení dnu města, takže je to propojení. Vlastně můžou se dozvědět nejenom z letáčku, ale budou tam i třeba zástupci různých organizací, hasičů, skautů, různých dalších aktivit, takže rodiče si s nima můžou popovídat, jestli jejich dítě je vhodné na ten kroužek, nebo jak to nakombinovat, aby stíhalo více kroužků v týdnu. Takže myslím si, že to je fajn to mít takhle na jednom místě pod širým nebem. A potom rodiče už mají klid, ví, kdy začít, třeba v polovině září nebo od začátku října některé kroužky začínají. Tak si myslím, že je to fajn to mít takhle na jednom místě dohromady. Mm-hmm. No a volně tady tato pozvánka přechází v divadelní spolek Lodyha, že? Ano, tím, že vlastně zahajujeme dny města a máme tam divadelní představení s dětma v češtině tentokrát o Zelené Karkulce, ať to je pro širší veřejnost. Takže se tam samozřejmě prezentujeme i my jako divadlo, i Brukulele Band. Takže rodiče aspoň vidí, co by případně jejich dítě mohlo taky dělat, nebo co by je bavilo. Takže můžou takhle nakouknout pod pokličku, kde se co vaří. Děkuju za krásnou pozvánku. Ráda se stalo.